Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem 50 cest do jiného světa. Svět Absurdistán. Napadlo vás již někdy, v jakém to žijeme Absurdistánu? Svět, ve kterém chybí láska, radost a opravdová svoboda? Jestli ano, pojďme se zbalit a podniknout cestu z tohoto absurdního světa pryč. Více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.